Chvíro se budí včera v síni, chvíro se budí včera v síni. Co mám mě vypovídat, co mám mě vypovídat, to že Cimbálová muzika Slaviča na vlnách Českého rozhlasu Brno, posloucháte pořád naživu Notečku. Já jsem říkal u nás v Brně v rádiu, já jsem říkal, až uslyšíte hrát, to bude bomba. A někdo mi říkal, tak já to řeknu tak, jak to řekl, prostě, jsi blbý říkat 10 km od Vrbětic, že je něco bomba, tak je to pecka teda tím pádem. To už můžu, ta je strnky, že jo, pecka zas na druhou stranu, to také může být. Teď já už vítám Aleše Ptáčka tady u mikrofonu Českého rozhlasu Brno. Aleši, dobrý den, vítejte. Dobrý den vám všem návštěvníkům dnešního koncertu na živu Notečku a taky samozřejmě hezký den vám všem posluchačům Českého rozhlasu Brno. My jsme přemýšleli, kdo vlastně z cimbálové muziky bude dneska mluvit. Dohodli jsme se, že to bude Aleš, protože k sobě tak nejvíc pasujeme. Pakliže nás sledujete třeba přes YouTube kanál Českého rozhlasu, obávám se, že se na tu obrazovku ani my dva nevejdeme, ale teda Aleši, doufám, že se vás to nedotklo. Ne? No to v žádném případě. Klobáska může být. Tak v podstatě tady na Valašsku to znáte, nebo možná teprve tady tíhnete k tomu a možná se tady budete i rádi vracet i s Českým rozhlasem Brno, protože tady je fakt dobře. Ano, já jsem to poznal velmi dobře, to OTPčko, neboli okrasný tukový prstenec, tady roste samo, to je velmi dobře. Ale teď pojďme ke Slavičanům, k cimbálové muzice jako takové. Vy už za sebou máte poměrně dlouhou historii, konec konců cimbál, ne cimbalista, ale cimbál jako takový, tak má letos výročí 10 let a vám ho prý křtila samotná královna matka, tedy Jarmila Šuláková. Tak v podstatě
Je to skutečnost, že člověk ani to nevnímá, jak ten čas běží, a bylo to teda v roce 2006, kdy jsme pořídili tento krásný nástroj, který nám vyrobil pan Holiš, a má už 10 let, no a když přišla ta myšlenka, že by ten cymbál, když se koupí takový krásný nástroj, tak by ho měl samozřejmě pochřtít nějaká významná osobnost, no a tak nás napadla samozřejmě královna matka, že jo, Jarmila Šuláková, no a jinak vlastně i tím křtem toho cymbálu začala taky naše spolupráce s Jarmilou. A jak jste jí k tomu přemluvili? Jako dělala drahoty ze začátku, tak? V podstatě nedělala vůbec drahoty. Fakt? Fakt. Že by ten šarm váš? Tak já nevím, no, jako dokonce řeknu takovou příhodu. Já si teda taky nesmírně vážím samozřejmě paní Jarmily. My jsme zažili spoustu takových vzájemných společných vystoupení, jak i s Fleretem a s Jarmilou. A právě po takovém jednom společném koncertu já jsem tady, nebo nám tady váš fotograf pořídil fotografie, právě krásné umělecké fotografie Jarmily a Fleretu a Slavičanu. A tak slovo dalo slovo, že jo, tak dále, dali jsme si tady nějakou tu decinku a Jarmila mi říká, no a tak já pořád, že samozřejmě jako Ogara z Valašska, tak paní Šuláková, že jo, a už potom tak nějak, jak šla řeč, tak mi říká, no ale Ogaro, já jsem Jarmila. Takže mi říká, tak já jsem Jarmila, říkám, tak paní Šuláková, dobře, tak já jsem Aleš, no ale já jsem Jarmila. Jo? A pak jsem mu i ty fotky vezl z hodou okolností na vánoční koncert, kde měli s Fleretem ve Vizovicích, a tak jsem zaklepal, no tam byla, že jo, v té své šatně, a jsem zaklepal, říkám, dobrý den, paní Šuláková. A Ogare říkala jsem ti, že jsou Jarmila. Takže skutečně je to vzácná žena, tak na dálku ji taky zdravíme tady ze Slavičína. Zdravíme ji moc a můžeme ji zatleskat, myslím, že si to určitě zaslouží. Někdo si vzpomínal její historku, kterou prý to největší kouzlo je, že ona jí sama o sobě ráda vypráví, protože, a to myslím, že asi není zapotřebí nějak zásadně připomínat, ona prodávala ve Vsetíně v Suprafonu, že jo, desky, a že prý tam za ní kdosi přišel a říkal, že by teda chtěl nějaký folklor, enem ne tu Uřovanu v Šulákovu. A řekl to, když ona začínala, jako kdysi dávno. Tak musím říct, že ona musí být moc fajn. Zas na druhou stranu, když vy jste vlastně v té době jako cymbálová muzika byli téměř ve svých začátcích a rovnou hned tedy vlastně s Jarmilou Šulákovou, mě by se trochu roztřásla kolena, vám ne? Tak v podstatě nebyli jsme zas až úplně v takových začátcích. My jsme tu muziku založili někdy na sklonku roku 2000 a tato epizoda právě s tím křtem byla v roce 2006. A skutečně ten vztah s Jarmilou je tak přátelský, že nám dokonce naspívala i písničku na našem prvním CDčku. Je to písnička Milana Švrčiny, který v podstatě tady ve Slavičíně založil folklor, a ta písnička se jmenuje V hoře pěkná jedlica. Takže to je taková památka vlastně na Milana Švrčinu a taky samozřejmě na Jarmilu. Tak Milan Švrčina, ten kam přišel, tam založil muziku, že tak to tady bývalo, že tuším, že ve Valašských Kloboukách a tak dál, že všude, kde byl, tak tam byla nějaká muzika. Nic, já vás teď poprosím zase o další pěknou písničku. Dámy a pánové, posloucháte Český rozhlas Brno, naše večerní vysílání, speciál pořadu Na moravskou notu, tentokrát tedy na živou notečku s cymbálovou muzikou Slavičan. Nedávaj nám, mamko, kde jsou dvě, tři dcery, a jak bys ňa dala mezi lucipery, a jak bys ňa dala mezi lucipery. Nedávaj nám, mamko, kde je dcera z matku, a jak bys ňa dala řezníkom na jatku, I'm not young.
škoda je bez Říča, není hoden státí. Škoda je bez Říča, není hoden státí. Nejedená thank you.
pořad Naživu Notečku a Český rozhlas Brno. To byl doják, teda, přátelé, musím říct. Internet se tak dojal, až padl. Padl k zemi, tak se omlouváme našim YouTube divákům, ale my samozřejmě, protože, jak jsem řekl, padl prostě internet asi žalem, nevím čím, tak samozřejmě záznam toho dnešního pořadu bude na webových stránkách Českého rozhlasu Brno, brno.rozhlas.cz, my to natočíme a umístíme to co nejdřív na ty webové stránky, ale prostě internet potvora jedna si dělá, co chce. Tak já teď tady akorát vlítnu na chvilku do publika, zeptám se, jak hrají, jak se vám to líbí? Moc, je to moc krásný. Tak to mám radost, že se vám to líbí. Můžete mi ještě jednou zatleskat? Já se vždycky děsím, protože tohle nejsou vůbec domluvené rozhovory, tak já se vždycky děsím, že k někomu přijdu a on řekne, prosím, něco tak hrozného jsem dlouho neslyšel. Jo? Ale zatím se to ještě nikdy nestalo, tak já vždycky budu takhle pokoušet štěstí dál. No, když jsme ve Slavičíně, tak ptát se, proč se cymbálová muzika jmenuje Slavičan, je takové trošku asi blbé, že? Ale ten název Slavičín je sám o sobě docela zajímavý, protože on v sobě skrývá dvě slova. Slavný čin. A my jsme ve Slavičíně byli několikrát i s našimi besedami o toulkách českou minulostí, taky s pořadem Morava země neznámá. Tak teď vítám u mikrofonu paní Gabrielu Klabačkovou z místní knihovny. Dobrý den, vítejte. Dobrý den, tak já bych také chtěla pozdravit posluchače Českého rozhlasu Brno a jak je to tedy s tím naším slavným činem ve Slavičíně, to vám povyprávím teď. No co se tady vlastně tak slavného stalo? No, váže se k tomu taková pověst, o které vám trošku něco povím. Prosím vás, paní Klabačková, si teď připravila knížku, tak už asi zřejmě dnešní pořad Naživu Notečku po hudební stránce skončí. To mám jenom jako takovou malou nápovědu. Takže v podstatě kolem 10. století jsem přišel i se svojí družinou svatý Vojtěch šířit křesťanství. No a oni v podstatě se usídlili na takovém kopečku s tou svojí družinou, kde si zapálili oheň a tak nějak se tam ubytovali v takových těch provizorních podmínkách, jak to už za toho středověku chodívalo. No a na protějším kopci stála taková malá tvrz, kterou obýval vladyka se svojí manželkou paní Chotí a ta byla slepá. A svatý Vojtěch na tom protějším kopci zapálil oheň a v tom došlo k něčemu neuvěřitelnému. Hraběnka náhle spatřila nějakou záři a říkala, to není možné, mně se snad vrací zrak a šla za tím světlem. Až došla tedy na místo toho tábořiště toho svatého Vojtěcha a zjistila tedy, že ten světec tam táboří a říkala, svatý Vojtěchu, asi se stal nějaký zázrak a já tedy bych se vám chtěla odděčit za to, co se vlastně stalo. A svatý Vojtěch jí říkal, jestli se chcete odděčit, tak nechci žádné peníze, ale chtěl bych, aby jste vlastně na počest tohoto zázraku zde postavila kostel. Tak se vlastně i stalo. Kostel byl potom zasvěcen svatému Vojtěchovi a osada, která potom vznikla pod tímto kostelem, se nazývala podle vlastně toho slavného činu, který se udál. Čili Slavičín. Aha, no vidíte. Tak vám děkuji za takovou historickou exkurzi. Mě by teda zajímalo, jestli třeba ona doma toho manžela, co měla, takže byl tak škaredý, že už jakože dělala, že ho nevidí. A přišel Vojtěch, který třeba mohl být líbivý chlapec, že jo? Tak si říkal, tak na to bych se podívala. Ne, tak to byla taková moje teorie. Ale takhle vlastně možná vznikají pověsti, Bůh ví, jestli se to díky Českému rozhlasu Brno teď nebude za 100 let vyprávět takhle, že to bylo. Že? Ale těžko říct, uvidíme. Každopádně já bych ještě poprosil Aleše Ptáčka, aby přišel sem k mikrofonu Českého rozhlasu Brno, protože já už jsem vzpomněl řadu věcí, že jste třeba právě s Jarmilou Šulákou vystupovali, ale vy dokonce s Fleretem, taky vlastně další taková valašská hvězda, když to řeknu. Jo, tak máme už za sebou několik společných koncertů, ať už tady na Moravě, nebo třeba i v Čechách. Prostě jsou to kamarádi, jsou to výborní muzikanti a prostě ti dobří lidé si k sobě cestu najdou. Takže ať už je to Fleret, nebo je to Darebanda, spoustu dalších
prostě v hudební uskupení. Jak se hraje cymbálovce vlastně s takovou rokárnou, když to tak řeknu, s Big Beatem? Tak my ty lidi vždycky tak trošku jako naladíme a pak flaret to pak rozjede, že jo? Takže ono v podstatě je to takové spojení vlastně posledním takovým vystoupením. Čili vy jim sloužíte jako předskokaní, když to tak řeknu, nebo? No, neřekl bych to úplně tak přesně, že? Protože my jsme teď poslední akci, kterou jsme odehráli v berounském pivovaru, tak v podstatě oni v Berouně na nás se tam dívali, že jsme možná někde přiletěli z Marsu, protože snad takové lidi v krojích tam ještě v životě neviděli, že jo? Takže určitě... Oni si říkali, proč máte ty dresy už teďkom, když to euro je až za měsíc, že? asi to teda skutečně pro lidi, jo, kteří nepřicházejí do styku běžně s naším folklorem, tak je to pro ně taková exotika trošku. Tak zase jako exoti rozhodně nepůsobíte, alespoň tady ve Slavičině určitě ne. Tak teď bych vás zase poprosil o další, troufnu si říct, várku muziky na vlnách Českého rozhlasu Brno. Tak prosím, zahrajte, děkuju. Zahraj ty mě, zahraj, muziko zavržská, však jsi mě nehrála, 7 roků dneska je. Však jsi mě nehrála, 7 roků dneska je. Všechno, až z koníčka sedlo, nemůžu zapomnět na děčátko jedno, nemůžu zapomnět na děčátko jedno. Jsem propil všechno, až z koníčka kšíry, nemůžu zapomnět. Děvčátka štíry. Jsem propěl všechno, aj sloníčka v šíru, nemůžu zapomnět svoju rostomilu, nemůžu zapomnět svoju rostomilu. Vojním na kopečku čůze ta muziku hrát, hej, a na tu musí být i vyvíněl kolárda. Muzikanti pěkně hrajte, šekerečko pivo daj, kalánečko pěkně tancuj, kamaráde zaspívaj. A kamarád zaspíval, já ze svojou kaládečku to ráda jsem tancoval. Diesel Forman, Diesel Forman mezi dolinama, hej, mezi dolinama.
Český rozhlas Brno, pořad naživu notéčku. Vysíláme dnes ze Slavičína s cymbálovou muzikou Slavičan. Tak Aleš Ptáček, který má vlastně na starosti v muzice klarinet, když to tak řeknu, tak teď popíjí. Nepopíjte, pojďte za mnou. Je to doufám voda teda. Je to pramenitá voda samozřejmě. Pramenitá odkud? Z Jižní Moravy. Já myslím, že řeknete z místní pálenice. Ne, Aleši, protože vy teda hodně cestujete teda s cymbálovou muzikou, jak se to daří ukočírovat? Tak vy teda nejste primáš, ale co vím, tak primáška to dala dohromady s basistou a vy to vůbec nehlídáte, Aleši, prostě v té muzice. Tak to je normální přirozený vývoj, že jo? Tak my se tak máme všichni rádi pospolu a prostě Mirek s Anetou se mají rádi víc, no. Tak to je dobře, doufám, že to nedělá nějaký rozkol v muzice, ne? Jako třeba jako ono u Beatles, takže by Aneta tady rozbila muziku, to ne. No to v žádném případě, to by se nedopustili, že jo? Tak jsme taky pořád ještě silná, ta část mužská, že jo? Takže to se k tomu postavíme a je to vyřešené, že tak. Tak to je dobře. Každopádně já bych potom našim posluchačům ještě doporučil, ať se podívají také na náš záznam z tohoto dnešního koncertu na webových stránkách Českého rozhlasu Brno, protože jsou tady tři krásné děvčice v kapele, tak to stojí určitě za to se na to podívat. Každopádně, ale ještě neutíkejte. Mě by zajímala jenom jedna věc, takhle jak hodně jezdíte právě po celé republice, tak vy prý různě zanecháváte různé artefakty jako kapela všude možně prý. Tak artefakty dokonce bych řekl, že zanecháváme jako stopu nebo brázdu. Když jsme byli v Lomnici tady u Dýmařova, takže Slavičan tady zanechal velkou stopu, velikánskou brázdu, tak se tam pořád vracíme. Takže tam byl starosta nějaký pan Jelínek, taky ho zdravíme na dálku. A zase je to všechno o lidech a pokud jsou to výborní lidé, tak prostě ta nálada, ta atmosféra vždycky na těch koncertech je vynikající. No a možná narážíte na to, že cymbalista má takovou krásnou židli. No právě mě chybí trochu stolička, jo? Tak jsem si říkal, jako kde ji máte. A tak my v podstatě už máme druhou, ale ona vrže a to by se přenášelo do éteru, takže tu máme bokem, ale jednu máme taky v Otrokovické besedě. Asi 5 let už ji tam máme uschovanou. Takže pořád není čas ji tam vyzvednout, ale možná tam ještě zůstane nějaký další rok a bude tam na nás čekat. Tím pádem zdravíme do Otrokovické besedy. Budeme věnovat následující písničku Otrokovické besedě. Bylo by fajn, kdyby tam tu stoličku hlídali, anebo třeba kdyby teda někdo měl cestu do Slavičína z Otrokovic, tak ať ji vezme sebou. Tak to byl takový krátký vstup, který bych dneska nazval trošku kriminální ústředna pátra po stoličce od cymbálu. Tak poprosím další písničku. Našemu hejtmanu má na čele ranu a jí už zamodralu. Joj, joj, joj. Joj, joj, joj. Co zbyl tak omilný, náš Ondrášu milý, joj.
tvár prekrásná, kde tvá sličnost jasná, ach, jak je nešťastná. Sami rozejdem a spolem nebudem až před Božím soudem. Joj, joj, Mama.
srdci mému Mariánku. U sousedů mladého jaja, modru fialenku duša má. U sousedů mladého jaja, modru fialenku duša má. Když ona nevoní. Ej, co je po fialce, když ona nevoní. Co je po panence ho jaja, když k ní chutí není duša má. Co je po panence ho jaja, když k ní chutí není duša má. Za mnou chlapecí, za mnou mám já hubinku švrnu, ale sli nevěříte, přijďte a opáčíte, ale sli nevěříte. Posloucháte Český rozhlas Brno, naše vysílání pořad naživu Notečku. Mimochodem, tu typickou valašskou píšťalku tady stvárnil dneska pan Jaroslav Jeřábek, akademický malíř, který se letos dožívá významného jubila 80 let. Tak pane Jeřábku, přeju vám všechno nejlepší k těm 80. narozeninám, ať se vám hodně daří na minimálně dalších 80 let mezi námi, jo? No, děkuji za přání. Není záč, můžeme vám zatleskat. Myslím, že to řekl Skácel, myslím, tuším, že to někde napsal, teď si nejsem úplně jistý jeho autorstvím, ale možná to tak je, když ještě byla Československá republika a hrály se ty dvě hymny, že jo, Kde domov můj a Na Tatrou sa blízká, tak všichni říkali, že existuje i moravská hymna. A všichni říkali, jak co to teda je, ta moravská hymna. Říkali, to je ta pomlčka mezi tou českou a slovenskou a tam si každý představí tu svoji moravskou písničku. Tak my teď uděláme, protože jsme vlastně blízko Slovenska, tak uděláme takový skok na Slovensko s fujarou a o tu se postará právě pan Jaroslav Jeřábek. Tak ještě jednou všechno nejlepší k narozeninám a děkuju moc, že jste dneska přišel sem k nám zahrát a zapískat. Děkuju moc krát. Thank you.
Jaroslav Jeřábek na vlnách Českého rozhlasu Brno. A pak, že si člověk v 80 nemůže pískat. Může. A jak mu to jde? Výborně. Děkujem moc krát. Teď už mám zase opět u mikrofonu Aleše Ptáčka. Jsem rád, že jste pana Jeřábka mezi nás vzali dneska. Moc rád. Děkuju. Tak pan Jaroslav Jeřábek je náš kamarád, bych řekl. Jo? Takže v podstatě ten věk, my jsme se tak nějak zblížili, ať je mezi náma rozdíl třeba 30-40 let, tak to vůbec nevadí. Prostě jsme kamarádi a tak to má tady u nás na Valašsku být. Takže je takovým vaším čestným členem v cymbálové skupině v muzice? My jsme vlastně na oslavě jeho 80. narozenin 29. dubna, kde měl vernisáž obrazů tady v městské knihovně, tak jsme vlastně ho přijali za čestného člena cymbálové muziky Slavičan. A takže s tím souhlasil, tak jsme rádi, takže máme čestného člena. No a my jsme v podstatě ty jeho 80. narozeniny slavili hned čtyřikrát. Poprvé to bylo, když... Za každých 20 let jednou. Poprvé, když vlastně jsme natočili naše CDčko k našim 15. letům a vlastně pan Jeřábek je tam jako host vedle dětské zpěvačky Martiny Ptáčkové a taky ještě sboru Kantáre ze Slavičína, pěveckého sboru. No, po druhé, když jsme slavili, tak to bylo na akci, která se jmenuje Slavičínská štětina, což je pravá valašská zabíjačka. Takže my nejenom, že hrajeme, ale taky organizujeme různé akce a Slavičínská štětina, to je pravá valašská slavičínská zabíjačka, která je ve Vlachovicích. Takže to je tak, aby jsme trošku tak ty lidi tak nějak prostě zmátli, ale každopádně už letos proběhl 11. ročník a vždycky si tam zveme své přátele, kamarády, sponzory a je to úžasná atmosféra, takže ti možná jsou tady lidi v obecenstvu, kteří někdy navštívili Slavičínskou štětinu a určitě na to rádi vzpomínají. Já budu se těšit zase na další ročník. Já se zeptám pragmaticky, zbylo něco? No, obvykle nic nezbude, že? Protože když se tam vytočí 70-80 lidí, tak ono to prasátko zase tak velké není. Ale to vůbec nevadí, o tom to vůbec není o jídlo. No mě to teda vadí, no to je jedno. No. Tak jo, tak ale nám to až tolik nevadí. No a pak už po třetí, jak už zmiňovaná vernisáž, no a dneska po čtvrté, takže po čtvrté přejeme Jardovi Jeřábkovi všechno nejlepší a do dalších let hlavně hodně zdraví a životního elánu a optimismu. Tak ještě jednou všechno nejlepší. Já teda pana Jeřábka nesmírně obdivuju, protože jedna věc je teda dožít se 80 let a pak v 80 letech přežít 4 oslavy narozenin, valašské oslavy, to zdůrazňuju. Vy, kteří víte, jak vypadají oslavy na Valašsku, tak víte, o čem mluvím. Tak, Aleši, teď nás čeká písnička Ej kyčerko čarodějně, já jsem si k tomu udělal takovou poznámku Nelidová v lidové úpravě. Tak, to je další taková rarita Slavičanů, že máme taky v našem repertoáru písničky, které jsou, zdají se být jako lidové, ale oni vůbec lidové nejsou. A je to... Prý už jsou, tady říká cymbalista. Nebo už jsou a už zlidověli. Máme zhodou okolností taky kamaráda Jirku Darebu Václavíka, což je líder kapely Dareban ze Vsetína, vynikající kapela, naši výborní přátelé. Každoročně tady máme poslední víkend v listopadu nějaký koncert a vždycky si zveme různé hudební uskupení. No a Dareban už patří mezi stálice a Jirka napsal tuto písničku dokonce na CDčku, které se jmenuje přímo Ej kyčero čarodějná, tak ji naspívala Jarmila Šuláková, no a my jsme si vypučili a my jsme ji dali do takové trošku zase jiné podoby. Kdo je lepší? Tak to posoudíte sami, no, tak řekněte naprosto skromně, ale upřímně Slavičan. Tak. Ne, dobře, necháme se překvapit sami. A na tom CDčku, ta písnička je na tom našem 15-letém CDčku, 15 se Slavičanem, a pak je tam ještě jedna písnička, která se jmenuje Lipina. A Lipina, pokud víte, tak to je místní část Valašských Klobouk, je taková krásná část, takové předměstí, krásné předměstí Valašských Klobouk. A proč říkám, že je to krásné předměstí Valašských Klobouk? Protože jsem tam právě v té Lipině žil do svých 25 let. Aha.
Tak Ejky Čero, čarodějná na vlnách Českého rozhlasu Brno v podání cymbálové muziky Slavičan. Včera večer pod kyčerku vadí lisa ogáří, který prvej svoju dcerku doprovodí. Jeden z nich.